Máme tady další díl života s Pánve a tentokrát mám úplně super hosty. Radima Fialu a Tomáše Nováka. Ahoj, dobré kluci. Ráno, ahoj, Nazar, ahoj, Petře. Mám na vás otázku, máme téma jídlo pro drsný chlapy. Myslím si, že jsme tady všichni drsní, hlavně dneska v poledne. Tome, ty jsi nám přinesl ukázat nádherný kus masa. Co to je, prosím tě? Říká se tomu tomahawk, je to žebrový, je to s žebrovou kostí. A to si myslím, že je teda jídlo pro drsný chlapy, jo. Je toho kilo 10 asi. Tady ten steak zrovna věnovala firma Food and Friends. Prosím tě, Tome, já bych to nejradši lapl normálně za tu kost a ukousl si. Ty seš... Tak to dělají Indiáni, ne? No jasný, ale já bych zůstal i civilizovanější a nakrájel to. Jako. Možná se to proto tak jmenuje. Přesně proto, no. Děláš extrémní sporty. Řekni mě, prosím tě, jestli se ti někdy stalo, to mě strašně zajímá, že jsi někam zaletěl a teďka jsi tam zůstal v té přírodě a neměl jsi co vůbec do huby a neměl jsi co pít a jak jsi to tam přežil? Takže zaletěl. To asi ne, ale plánuju teďka přelet Slovenska, takže od východu na západ přeletět celých vlastně 470 kilometrů a tam teda budu bojovat... Možná 14 dní. Mezi medvědama, no. Tam to teďka celkem, to ukazovali v televizi, že jsou přemnožení a že žerou všechno, takže no, ten tomávk jim vem. Tohle si nesmím říct sebou. Hodně štěstíčka. Tohle si nesmím říct sebou a tam to bude asi drsný. Ne, to nevemeš, to mi tady teďka jako... Co se týče jídla, vody a takového. To my jako... si tady dáme, jako to je naše snídaně. Já jsem hodil totiž na stránky Života s Pánve, na facebookové stránky. Takovou hloupost jsem udělal. Já jsem tam dal anketu, aby mi lidi psali, co se mám zeptat Radima Fialy, nějakou otázku. A jedna z těch otázek byla, jestli je Radim Fiala jako doktor Hanák opravdu drsňáky v soukromí. Ne, to je jenom role. Vůbec, nic takového, jo? Žádný adrenalinový sporty, jak to máš. Ne, já mám závrať, čoče, já normálně jdu takhle, necečíš prušli na žebřík a už se dívám dolů, to ne? To je blbý, jak já mám jednoho kamaráda doktora a to je chirurg a on říká, čoče, já mám alergii na krev. To je to samý, že jo? To je ale dobrý. Jako... No to je blbý, že jo? A... Představ si, že on řeže a se udělá blbě. No? Tak to je blbý. Jako herec vaříš, musíš vařit, občas se tam vaří. No. Setkal se s nějakou roli, kde jsi byl jako kuchař? Ne, ale hrozně by mě to bavilo. Takže nějaká šéfkuchař, druhý Sváťa Kuřátko. Radim Fiala, Sváťa Kuřátko duje. To by bylo dobrý náhodou. Jo, to bylo fajn. To byla pěkná role. Jo, to fajn. Co ty a nějaký recepty? Máš svoje recepty, vyvíjíš si recepty, vaříš doma rád? Já teda miluji vaření. Já úplně kluku vždycky závidím, že oni to mají jako povolání, protože mě to baví. Já třeba moc nerad jím, nebo mám období, kdy rád jím, ale já radši vařím. A znáš to, že vaříš a u toho se sám najíš. Jasně, no. Takže potom už to nemusím jíst. Kluci, zajímá mě chili. Jsou různý festivaly chili braní, v Brně taky dokonce míváme. Jak jste na tom? Dáváte jako takovej ten level vyšší? Radíme. Tak jestli máš pocit, jako, že vyšší level je takový to, že když si dáš kousek chili a upadne ti takhle hlava, tak to jsem měl asi dvakrát v životě. No. Chodíš, jo, na nějaký takový... Ne, ale mám nějakého kamaráda, který byl právě v Praze na nějakým takým tom chili festivalu nebo něco takového a donesl nějakou takovou malou černou papričku a dal mi jenom takový kousíček. A říká, tak jsem si to takhle dal a opravdu jsem měl pocit, že se mě takhle hlava katla úplně. Já jsem měl kamaráda, který si vlastně dostal k narozeninám od kolegů nějakou chili papričku dovezenou z Mexika a on ji nikdy neměl. Dal si ji a za 20 minut skolaboval. Byla tam rychlá. Fakt, jo, úplně. Začal se třepat, bylo mu špatně. Tak ho tam trochu nějakou křísili, dostal se z toho, ale on je blázen. On to opravdu pořád jí. On je ze Slovenska, takže on prostě, oni jsou tam drsní chlapi. Já teda musím říct, že jsem propotil i boty, jak jsem se potil po tom malinkým kousku. On se jako na to dá zvyknout, jo? No, totiž to není jako chuť, jako ostrá chuť, ale je to jako prach bolesti. Jo, takže na to si člověk fakt musí nalíkat. A já jsem teda takhle nikdy nebyl, ale mám rád ostrý a dávám to fakt, kde můžu. Sám sobě si to dám, tak prostě si to dám. Jako. Já mám třeba hrozně rád malajzijskou kuchyni, že? A ta je už od sama o sobě ostrá. A já jsem říkal, že chci very hot někde v nějaké restauraci, on je fajn. To se nedalo jíst už, to se vůbec nedalo jíst. Radíme, no. Brno. Jaký máš vztah k Brnu?
Tak já jsem se tady narodil, vyrůstal jsem tady, žil jsem tady a starý Bohunice. Starý Bohunice, a co se týká hospod, restaurací, můžeme se tady bavit o tom, kam chodíš nejraději, třeba na kus nějaký flákoty, kam třeba na pivko, a ty jsi mě ještě prozradil ty kuličky, takže to nám musíš říct. No ale já začnu postupně, já nemůžu říct, do jaké hospody, protože jednou jsem to kdesi řekl, že do nějaké hospody, a ten výčepák mě potom říká, ty vole, co se tam řek? Tyjo, teď všichni tady chodí a my si nemáme kam sednout, nebo tady si štamgasky nemají kam sednout, protože tam začali chodit lidi, že jo? Tak jsem říkal, už radši nebudu říkat, kam chodím na pivo. Jasně. Nebo na víno, nebo tak. Flákoty mám rád. Mám. To masové základ. No. Masové maso. No. Mám rád teda i v poslední době, teda mám moc rád pastu. Ještě se doma dělám pastu, že jo, tak se s tím ještě tak drbu, ale teda už nemám tolik času, abych to dělal nějak pravidelně. Ale mám rád kuličky. Totiž můj dědeček, já jsem měl dědečka, který teda bohužel se nedožil revoluce. Takže v roce 1989 umřel, ale celé mé dětství vždycky byl nějaký rodinný oslavě a on udělal takový ty třenou nivu, obalil to v pálivé paprice a my jsme tam jedli. Já jsem jedl už jako malý kluk, takže do dneška je to moje oblíbené jídlo. Máme tady otázku od Ivy z Hradce Králové a mám se zeptat Radima, jestli někdy zažil adrenalin na talíři. To nevím, jak to myslí, ale bylo tam napsáno adrenalin na talíři. Tak největší adrenalin. Tak. A možná na poušti. Možná na poušti, když jsme natáčeli jeden film, tak tam jsem jedl nějakou zmii, nebo co to bylo, a plus ještě takového toho pouštího lizárda. A to si přesně pamatuju, jak oni to takhle hodili, v takovým rastru to hodili tam na ten oheň a teď jsem viděl, jak on se tam ještě takhle hýbe a za 4 hodiny nám ho takhle donesli na stůl, takhle to hodili na stůl a řekli eat. A mě, fajn, ale bylo to výborné, jako to bylo velmi jemné maso. A nejlepší potom bylo, že tam lizár tam takhle zůstal, ta kostra tam takhle zůstala, jak jsme to takhle objedli, tak ta normálně tam takhle zůstal, bylo úžasný. Úžasný. Bylo to dobrý? Jo, výborný, trochu připálený, ale víš, co jsem nedal teda, to jsem musím přiznat, že jsem nedal, velbloudí hlavu. To opravdu, to nešlo. To oni v takové loudně, obrovské loudně donesli tu hlavu a ty to tam takhle hodili a ty jsem viděl ty oči, jak tam takhle ještě lítají, že jo? A já říkám, tyjo, tak to asi nebude to pravý ořechový. To jsem nedal. To je také v tom Thajsku, tam se taky všechno, tam úplně spotřebují úplně v thajská kuchyně úplně všechno. Krysy, že jo? Všechno. Úplně všechno, no. Tam jako žáby a čučí z toho noha a všechno. Jde jaký plást, no. No, co ty, nějaký adrenalin na talíři? Neříkej mě smažák a takový, to ne, vím. To je opravdu adrenalin, jako jo. Ne, tak já jsem takhle nic, jakože... Ty jsi nezažil. Cvrčka. Cvrčka, jo, jasně, takový červí a to jsem zkoušel, jo, ale to prostě není... Taky není to prostě, jakože to chutná jako kuře, nebo tak, to prostě ne, jo, že... Má to, je to takový... Cvrček musí chutnat jako cvrček. Chutná to jako cvrček, přesně. A neměl jsi takový ten sýr ze Sardinie, jak v tom lezou ti červy? Ne. A nebo takovou tu sicilskou specialitu toho psa? Já nevím, jak se to jmenuje přesně. Nějak, No. To jsem slyšel, to teda já nevím, jak do toho šel. Tak občas nevíš, co jíš, tyjo, tak to je teda úplně jedno. To taky adrenalin, že bych to radši vzdál. To nevíš ani tady na hlavách. Nebude se zabývat jako podružnostma. Ale jako dobrý je to občas, já si to dávám. Já to mám rád, jako takový exotický věci občas. My budeme soutěžit o nádhernou cenu a to je vaření se mnou u vás doma. Přijdu, uvařím vám oběd nebo večeři. A dnešní otázka je, co si myslíte, že je specifičtější jídlo pro drsní chlapy? Za A to může být pořádnej kus flákoty, jak máme my tady, anebo nějaký salátek s výhonkama nebo s klíčkama. Vy určitě víte. SMSky nám posílejte na číslo 900 2020, a to ve tvaru pánev mezera A nebo B, podle toho, co si myslíte, že je správně. A já se ještě zeptám, kam byste se chtěli podívat, co se týká gastronomie ve světě. Tome, prvně ty. Já bych se chtěl asi pojít do Ameriky, protože tam se nejí, tam se žere, a když se týká tady toho jídla, jakože ty burgery a takový fakt typický pro chlapy, tak asi do Ameriky. No. Jo, Radíme. To si navnadil, protože já mám třeba hrozně rád, já jako dítě jsem chtěl být kovboj. Já mám rád takovou tu kolem tu kulturu, ale kultura jezení třeba v Americe, to mě taky možná bavilo. Ale potom bych chtěl někdy zkusit opravdu takový to drsný, jakože někde ulovíš tuleně, rozřízneš ho, vezneš si ty játra. To mě taky bavilo. A takže... Ježišmarja, teď asi se
Spoustu ochránců zvířat. To bude hodně, no. To teďka mě budou psat, ne, jestli je radím, protože já se nemohl ty otázky ani pomalu říct, protože polovina těch ženských tam píše, jestli je radím Fiala Volnej, že by se ním chtěli jít na vyšetření a tak, jako oni všichni to totiž... To by dopadlo špatně. Takže, a co byste chtěli ochutnat? Opravdu nějaký jídlo, který byste v životě chtěli jednou ochutnat? Já bych chtěl ochutnat asi nějakého spidera, nějakého pavouka. Jako. To mě lákalo vždycky jako ochutnat to, jak to je. Tak to ochutnáme tady na Fresh Festivalu, protože oni ho tam bohužel dávají. No já teda těším. Si to nedám. Tam mají sklípkana, to jsou zvědavej teda. Co radím? Člověče, já tak přemýšlím, nevím. Nevím, možná nějaké opravdu... Já jsem měl jenom světlý lanýže, ale nikdy jsem neměl černý lanýž. No. Takže možná černý lanýž s nějakým dobrým vínem. Na nějaké pastě italské. To může být. A nebo jenom nebo risotto. Mm-hmm. A nebo něco, úplně, co vůbec třeba neznáme. Takže vám všem popřeju dobrou chuť. My jsme si tady dali a budeme v tom pokračovat. Dáme si pořádný oběd tady s klukama. Těším se na vás zase příště. Díky moc a Petře, díky za pozvání. Děkuju taky. Díky. Náš další host David Jurásek a budeme vařit a grilovat. Ahoj Davide. Ahoj. Co jsi dneska připravil? Co budeme vařit? No, mělo to být strašně rychlý a za chvilku začíná grilování, takže dneska budeme grilovat. Dneska jsem připravil takovou rychlovku, jenom je to grilovaný siven a k tomu grilovaná zelenina, samozřejmě s mojím kořením, koření od Davidka, určitě všichni znáte, takže dneska budeme dělat takovou fakt rychlovku, siven, grilovaná zelenina. My máme téma jídlo pro drsný chlapy. Ten siven se mi s tím neslučuje, pokud si ho teda sám neulovil. Neulovil jsem ho. Siven je, malou tu rybu malou kdo zná, je to, všichni znají pstruha, případě znají lososa. Siven patří samozřejmě tady mezi tyto ryby. Je velice jemný, je takový, má takovou jemnou chuť a chutná hlavně jakoby dětem a hlavně gurmánům. Takže si myslím, že i pro ty drsné chlapy, když si ho dobře upraví, tak budou s tím spokojení stejně jako stejkem ze svíčkové. To znamená, že drsný chlap může být i gurmán. Já chci ukázat, mě trochu připomíná potočního pstruha těma tečkama. Je to trochu podobný. Ano, je to vlastně ryba se stejné čeledi a u nás se tady samozřejmě, já jim mám tady vždycky beru, tady ty siveny beru z Velkého Meziříčí, kolářství rybář, a je to, a tam je chovají tam mají přímo v sádkách a fakticky, kdo si toho sivena dneska vyzkouší, tak vím, že už si dá vždycky jenom sivena. My se vyzkoušíme, já ukazuju na kameru, nevím, jestli je to trošku vidět, jak jsou tam ty krásné červené tečky se zelenou a se žlutou. Čím začneme? Zeleninou asi ne, nebo? Já bych to viděl asi právě tu zeleninou, protože myslím, že ta zelenina bude trvat déle. Mám tady grilovanou, budeme grilovat okurku, cuketu a jenom papriku. Zase vidíte, mám tady titanový grill, ničím nepotírám, ani na zelenině není žádný olej, nic, dělám všecko bez oleje, bez koření. Taková první věc, která vždycky u toho grilování hodně slyším, když lidi jdou grilovat, tak samozřejmě namarinovat, nakořenit. Já se opačného názoru tvrdím, že ta chuť té zeleniny nebo té suroviny, ať to je maso, cokoliv, ano, má mít takovou tu svoji vlastní chuť a to koření je počkat pouze tečka na závěr. Já na steak to dávám až potom, oliváč pěkně, vločky, soli, pepř čerstvě nebo bylinky, ale těsně až před výdejem. Nemám to rád, protože se to připaluje hodně a vlastně to maso není to ono, jo? Ano, taky to mám tak rád. To je, co dělá, takhle to děláš ty a já zase používám pouze bylinkový másla. Já miluju bylinkový máslo, takže smetanový máslo a vlastně tady jsem dneska pouze pro pánové hodil máslo, které se lehce jakoby rozpustilo. Do toho nijak ho nehořívám nic, tak ho prostě mám a dám pouze do toho koření. A jak ta ryba potom dochází, nebo to zeleně dochází, v tom se pouze prohodí a zůstane ta chuť té zeleniny, anebo chuť toho přímo tam. Určitě to bude zajímat i diváky. Kde bereš bylinky? Takže, co se týká koření vůbec v České a Slovenské republice, vůbec v Česku, dneska samozřejmě si v těch řetězcích je strašně hodně koření, které samozřejmě vždycky namícháno se solí, tím pádem samozřejmě s glutamátem. Vesměs tady pár takových firem, které tady to vyloženě dovážejí ve velkém. A já to dělám tímto způsobem, že vlastně mám několik takových zdrojů. První věc, co je, tak vlastně ty bylinky se necháváme pěstovat.
Takže máme určité firmy, které nám to vyloženě pěstujou. Dále samozřejmě nákup Česko, Slovensko, Rakousko, Německo, dneska Polsko. Všichni ty Poláky docela odsuzujou. Já fakt dneska můžu říct, že mají Poláci výbornou kvalitu, výborné bylinky a dokonce srovnatelné s Německem. A třetí taková hlavní taková věc je samozřejmě Rotterdam, přímo burza koření v přístavu při Delo, kde se vlastně nakupuje přímo koření přímo jakoby pro tohle. Samozřejmě to čistá, pouze čistá surovina a ty směsi si vlastně dělám sám, vymýšlím a pak samozřejmě uvádím na trh a zpracovám. Já jsem právě se setkal hodně, že se vozí do těch velkých obchodů bylinky z Jeruzaléma, že tam je hodně pestujou, ale většinou ta bylinka už odejde. Ta její trvanlivost není tak velká, jak u těch bylinek, co se pěstují tady. No, s tím bych úplně, jakoby, to je takový názor, ale ono trošičku jinak. Ta surovina, ať jakákoliv a odkud je, má vždycky záruku ve 2 roky. Pokud to smícháte dohromady... Ne, já myslím čerstvý. Čerstvý. Teď jsem tak. To řekl špatně. Ano, čerstvý. Jo, tam to většinou... Ano, to máš pravdu. Tím to je cestováním to asi umře všechno. Ano, ano. Já dělám hlavně se sušenýma bylinkama, takže všechny ty bylinky, co mám, tak jsou všechno sušený. A tady ta záruka je samozřejmě 2 roky na surovinu. A pak to samozřejmě o tom obale, v čem to ty lidi uchovávají. Vesměs dneska ten trh funguje tak, že si lidí nakoupí strašně moc prostě koření, testují, zkoušejí, ale pak to stejně najednou vyhazují, protože to projde. Takže já to mám úplně opačně, zase ty svoje zákazníky vyloženě učím k tomu, aby si vzali málo a pali pořád čerstvé. Tím, že vlastně u nás to koření vlastně míchám těsně před zpracováním, ono pořád krásně voní, krásně chutná a hlavně není ho hodně, když si ho nesou domů. Ty máš nějakou laboratoř, nebo jsi jaký ten, jak byly babky kořenářky, kde to mícháš, nebo jak to vlastně vytváříš ty směsi? Ne, samozřejmě, dneska to jako tady v těch našich množstvích, kde to děláme, jako nejde míchat někde v garáži, jak se říká. My vlastně máme spolupracovat s jednou firmou, která je tady z Mělníku, kde vlastně máme prodej na tom míchárnu, kde vlastně se všechno jakoby tam se děje všechno tam. Jo, znamená, je to klasický, nebo je to objekt, který vlastně má kompletně ISO, má veškeré tady ty věci, náležitosti a přímo tam vlastně mícháme. Ty jsi vlastně takovou tou tváří a vlastně vymyslel jsi to. Ano. Koření od Davídka. Ano. A mě zajímá, jak ty uděláš tu směs. Řekněme si, že se bude jmenovat teďka směs Život z Pánve a ty mě ji máš namíchat. To tak znamená, jak to uděláš? První otázka byla, jak to dělám. Mám takový dar od Boha v hlavě míchat chuti. Výborně vařím a naslouchám lidem. To jsou tři takové věci, které prostě do sebe zapadají. A přesně jak ty jsi to řekl, chceš mít nějakou konkrétní směs, máš představu, mělo to být na maso, na kuřecí, budeš s tím grilovat, nebo budeš dělat z toho špízy. A ty samozřejmě, my se posuneme k kuchyni nějaké třeba středomorské nebo vyloženě české. Ty mi k tomu řekneš, prostě jak si to představuješ. No a já už si v hlavě nějakým způsobem srovnám, co by tam konkrétně z těch kuchyní mohlo jít. Připravím ti několik vzorků, ty si to vyzkoušíš. A samozřejmě potom hlavně to zkouší potom jako naši známí a vždycky řeknou ano, tam bys ubyl, tam přidal, je to výborné a tady vlastně já míchám směsi. Takže pokud bys si chtěl nějakou konkrétní směs, není problém to tímto způsobem. To byla jedna z otázek, kterou jsem ti chtěl položit ještě později, takže směs na míru vlastně. Ano, přesně. Tím jsem docela vyhlášený, že dělám různě pro restaurace a teď jsem na Slovensku dělal pro jednu restauraci, oni dělají humus. Uhum. A mají tam, dělají různě s kuskusem tady s těma věcma, tak jsem dělal přímo na míru směs tady těmto, maximální spokojenost. Dokonce si řekli, že to je lepší, jak z Izraele. Vlastně. Krásný, tyjo. Voní to, ta zelenina, ta paprika, cuketa, jak nám nádherně voní. Já ještě mám rád teda lilek třeba, trochu česneku na to hodit. Ano. Máme téma dnešního dílu, je jídlo pro drsný chlapy. Uhum. Co ty a adrenalinové jídla? Máš rád takovýhle jídlo třeba, nevím, s hodně chili nebo živou stravu, myslím tím broučky a... Ne, nejsem jsem takový, jak jsem takový konzervativní, takový kuchař, který vaří pro zábavu hlavně. Miluju kolena, bučky, žebra. Takový to bílý maso, to zdravý dietní. Zdravý dietní, ano, to je přesně to ono. To jsme na tom stejně, no. Stejky samozřejmě, ale i hodně experimentuju, takže taková krkovice se švestkovou omáčkou, veliká delikatesa. Určitě mě znáš, dělal jsem křepelky. No to jsem obdivoval. To jsem vůbec, byl tady jeden festival, kdy vlastně David dělal křepelku, dělal takovou kuchyni císaře pána. Bylo to o Vánocích a já jsem tam přišel a říkal jsem si, to není možný, že venku street foodový festival a mám tam křepelku a nadívanou. Co jsi tam ještě měl? Antilopí guláš.
Tak to už je takový trošku, to ano. Už není ten císař pán, a ten asi antilopu. Bílá klobása plněná švestkama a curry. A, to bylo dobrý. A plněná anglickou, nebo omotaná anglickou slaninou. To bylo dobrý, ale ta křepelka mě nadchla, protože na ulici dostat nadívanou křepelku trošku jsem to nepochopil. Divočina. No divočina, ale já jsem nepochopil to, že ty lidi to moc neocení. Ty lidi mají pocit, že tam dostanou vždycky bramborák a párek v rohlíku a ta křepelka pro mě byla delikatesa, psal jsem ti to dokonce na stránky. Ano. Já jsem z toho byl odvařený, chodil jsem kolem toho stánku, bylo to dobrý. Tak nám se posunul teďka... Tady se nám posunul Siven. Siven. Zase už ho je. To je vždycky taková lidi, samozřejmě někteří lidi ryby milujou, ale vždycky říkají takové suché to je. A to je přesně o tom. Já už bych ho moc nedělal. Mně už se líbí. Ta ryba se má vytáhnout. My si tady vememe talíř. Ještě ne. Já už ho nachystám, mám na něho chuť. Takže já už chystám talíř. To je tady ta moje finta. Tady vlastně mám puštěný máslo. Mám tam přímo v tom koření. Mám tam dneska úplně takovou novinku. To je právě věc, kterou teď chystám na letošní sezonu grilovací, protože dneska těch grilovací směsí... Tak to mě jde ještě čuchnout. Tři fonci. Bez glutamátu. A bez soli, samozřejmě. Koření od Davidka. Ano, dělám všecko bez glutamátu, bez soli. První věc, tahle směs je vlastně... Můžu to dát sem? Určitě. Já to tady ukážu na kameru. Já tam vidím... To je nějaká pažitka, nebo co to tam je sušenýho? Tak, ano, teď je tam pažitka, ale základ toho všeho je koriandr, samozřejmě. Koriandr v kombinaci s feniklem. Ježiš, to je dobrý. Taková jakoby, věc, která se u nás moc nepoužívá, ale ono to krásně voní a je to geniální právě k rybám. Může to krásně použít i k bílému masu, na takové ty různé suflaky, jde to použít na špísky. Takže taková jako trošičku jiná surovina. Je tam v tom ještě navíc paprikové floky, zelené. Mm-hmm. Všichni znají červenou papriku, tady má paprikové floky a je tam samozřejmě trochu citronové kůry a pažitky. A tady to červené, to jsou ty moje vyhlášené vege rajčátka. To je vlastně sušená rajčatová šťáva, kterou používám v hodně směsech. Tady s tím vlastně dělám jako jediný. A je to vlastně taková, ono to lehce osladí. A právě ta kombinace s tou rybou a v případě s tím masem i v té italské kuchyni. To je takový sladko-kyselkavý, je to moc dobrý to rajčátko. Tak. Dělám grilovanou zeleninu. Já se, zase, jak říkám, vůbec se nepoužíval nic tady žádné, nic na zeleninu. Všechno jde přímo do pánve. Takže máslo, zelenina, koření. To se týká koření. Tady je majoránka. Ano, je tam. Toto je směs žanet. Je to taková vyhlášená směs, která se tady u nás velice prodává. Grilovaná zelenina, ratatuje, bylinkový másla. Léto, takže to jde k sobě. Přesně k sobě. Taky ukážu. Ano. Zase tam je tymián, základ, je tam majoránka, bobkový list, pak tam je cibule, to jsou ty floky, takové to bílé, a pak jsou tam to červené, to jsou právě ty sušené rajčata, sušená rajčatová šťáva. A právě je to o tom, že můžete použít na ty ratatouille, grilovaná zelenina, jde to použít na kuřecí masa, na veškerou takovou tu francouzskou kuchyni. Mně se líbí, že je tam jemně cítit jenom ten tymiánek. Není to převoněný. Je to tak dobře sladěný. No, tak jako je vidět, že jsi profesionál. Ne, tohle dělám 6 let a opravdu... Jako tohle ještě budeme potřebovat? Ne, můžu dát zpátky, děkuji. Tak já to dám zpátky, ať to tady máme na stolku. Tuhle práci dělám 6 let, je to taková moje zábava. A přesně to je o tom, když člověk umí vařit a baví ho to, tak potom i v té kuchyni můžeš samozřejmě dělat tu fantazii, kombinovat a to je tady přesně o tom. Já podám talíř. Podáš talíř. Já podám talíř. Tak, ještě udělám jednu zásadní věc a to vždycky dělám, říkám na závěr. Solím vždy všechno na závěr. Aby to nepustilo vodu. Přesně tak. Super. To znamená i toho i tou rybu, i tou zeleninu. Posolím úplně na konci. Jdeme to teda nějak naservírovat. Tak. Ukážeme i kůži, ona tam bude vidět, že teď to bude, to je krása. No, my jsme si teda vařili sivená s grilovanou zeleninou, takový letní jídlo. Ježiš, to je žrádlo, dám si. Těším se strašně moc, uvařil jsi mi výborný oběd i pro televizní diváky, ale pokud chcete, abych přišel uvařit vám, tak budeme soutěžit. Připomeneme si soutěžní otázku, která je... Co si myslíte, že je víc jídlo pro drsný chlapy? Za to bude kus masa, tak jak jsme se tady dívali s Radimem Fialou a s Tomášem Novákem. A nebo za B, a to budou klíčky nebo nějaký salát s klíčkama. Pište nám SMSky na telefonní číslo 900 20 20 ve tvaru pánev, mezera A nebo B podle toho, co si myslíte, že je správně. Jdeme jíst? Můžeme jíst.
Výborné jídlo, výborná ryba. Těším se, že ho ochutnáme, ale mám takovou otázku na tebe. Jak ty vlastně můžeš propagovat koření? Kde tě třeba najdu na nějakým trhu, jako tady v Brně máme zelňák. Tam jsem tě ještě neviděl. Kde teda? Takže na zelňáku jsem taky. Každý úterý a pátek jsme na zelňáku. Dále mě najdete na veškerých farmářských trzích, tady v Brně to jako je Líšeň, Vinohrady, jsme tady v Moravanech, samozřejmě na těch webových stránkách. My vysíláme po celé České republice, seš i jinde? Všude, od Plzně až po Ostravu, jsme prostě všude na farmářských trzích. Všecko najdou na webových stránkách, ty termíny, i kde přesně jsme, www.koreniodevítka.cz a tam jsou všechny termíny vždycky na týden dopředu. Tobě moc děkuju za výborný osivena s grilovanou zeleninou, jdu ho teďka ochutnat. A nádherný povídání o bylinkách a o koření od Davidka. A mě nezbývá, než se dneska rozloučit. Krásné poledne a dobrou chuť u oběda. Život s pánve.